Dobrý den, vážení diváci. Dnes jsme si natočili vlastně takovou reportáž s panem Dobromyslným, protože on vlastně nachystal takový vlastně způsob, jak vlastně vykládat pořádně ty sedadla a gumy na kolech. Znáte to, velká špina, houpna a tak dále. Takže my se za ním teďka jdeme podívat. Pane! Krát nebude. Pardon. My už tady 5krát do roka peněz hodili. Páne bože, ukradli mi všechny kola a já jsem to musel platit vlastníkům. Ano, jistě. Páne bože. Jistě, Co byste si přáli? My jsme tady vlastně nepřišli kvůli zlodějům, ale kvůli tomu, aby jsme natočili reportáž o vašem čističi sedadel a kol na kolech. Já? No to je super. Zrovna se chystám čistit, tak bych vám to mohla... Mohli bychom takhle nalákat nějaké zákazníky. Ano, takže vlastně je to jednoduché. Vidíte, znečištěné sedadla na kolech, znáte to, znečištěné řídítka a hlavně znečištěné pneumatiky. Ano, to už jsem uvedl dávno. Takže vlastně vidíte, s touto hranou je to úplně nejlepší. Vemu si, pojedu a řídítko je čisté. Ale pozor. Ale vždy to bylo sedadlo. Pozor. To není všechno. Pokud je řídítko takto znečištěné, je to horší. Protože, když nejde udělat metoda s klockem, tak co nám zbývá? Extra účinná věc. A to úžasné třenídlo bez konzervantů. Je opravdu skvělé. No a sice na ty kola, nevím. Hodí se víc jihočeské. Ale toto je taky dobré. Takže obyčejné, bez aromatik, bez konzervantů. Je to vlastně, stojí to 39 korun tady ta pixle, takže vlastně je to dobré. Aha. Takže postup je jasný. Do kalíšku si odlijeme. Tak. Asi tak, takže doporučenou denní dávku pro člověka. Aha. Pojďme. Dohromady. Jo? Pojďte to denní rozhodí, a protože, jakýže to máte denní do? Bez konzervantů, to je nejlepší. Ono totiž, úplně nevoní, protože je bez aromatik, víte? Ono, když je bez aromatiky, tak polijeme si klacík. Hotovo? A teďka, podívejte, jak to bude čisté. Vidím? No, opravdu to vidím. A? Jako nové. Téměř, ano, ale kdyby se s tím dal větší představ, mě uškodilo. Ale my se vlastně už s kamerou musíme naučit, protože už nám dochází docela čas a... Naschledanou a přijďte ještě někdy, já vám udělám slevu. Teda pokud to nebude tak znečištěné jako třeba toto, že jo? To bych totiž musel vidět. Ano, ještě na rádi přijdeme a taky vás možná všíme se s jasným neslyšením nikoli a naschledanou. Kdybyste mi chtěl zřejmě, i hned mě zavolejte. Já, naschledanou.